Ahojky, vítám se to z nového videa. No a dneska je to teda, jsou to teda odpovědi do soutěže pro LPS KK44. Chci se vám jenom teda jakoby omluvit, že to vyhlášení soutěže nevyšlo úplně na datum a zatím ještě nevyšlo, ale prostě se to nějak nechce a no, se mi jednoduše nechce, takže počítejte se s tím, že to někdy bude, ale netuším absolutně kdy. Každopádně jdeme na ty otázky, takže otázka číslo 1. Jaké je tvoje youtuberská přezdívka? No, normálně úplně LPS Ellen. Kolik máš odběratelů? No, nevím, ale podívám se určitě. 345, takže OK. Dovolili ti rodiče natáčet? Ano. A je ti víc jak 10 let? Ano, je, ale nechci říkat svůj věk, takže si to můžete domyslet, ale určitě jo. Jak se jmenuje maskot tvého kanálu? Maskot mého kanálu je Virginie. Prostě, zastři se, takže prostě Virginie, no, jakoby, nevím, co k někomu říct. Prostě Virginie se jmenuje můj maskot mého kanálu. Kolik máš customovaných nebo upravených LPSů? Mám teda hodně upravovaných LPSů, ale asi nejvíc jsou tady tihleti dva. A dva customy mám, ty mám prostě jenom dva. Jako přímo už, jakože jsou přímo namalovaný celý, jakože oči a takhle všechno. A tyhle ty dva jsou jenom, jako prostě, jak chápeme se prostě. Dělala jsi někdy pár domepů? A nebo rovnou map nějaký? Ano, dělala jsem hodně pár tu mapu a dělala jsem i nějaký kolaby a hlavně taky i nějaký mapy, takže jo. Takže to je teda všechno, plus vám teda ještě chci ukázat nový LPS, protože se vám je neukazovala. To vám chci teda dneska v tomto videu ještě ukázat. Jsou teda tady tyto. Koupila jsem je na tržnici kus za 1 euro. Je to sice ne, je to neuvěřitelný, ale je to tak. Byl tam i tady tyto dvě srdce. Obě jsou real a jsou na ně strašlivě ráda prostě, no. Opravdu jsou real obě a koupila jsem je teda na tržnici, což je neuvěřitelný. Takže až půjdete na tržnici na bližší trh, tak se tam můžete i podívat, protože tam můžete nasít i na LPS. Takže klokánek Corgi, který byl můj strašně vysněný a potom ještě tady tento úplně hrozně, hrozně good LPS. Měl tam hlavně samý LPS starý edice, měli tam i, myslím si, že nějakého chrta, měli tam i takového toho zajíčka chlupatýho, měli tam i, no prostě různý, takže asi tak. Plus ještě tady tyto LPS, ty mi prodala spoložička kus za 10 korun, takže ještě tady jsou taky teda nový, no. Takže to už je teda konec, to vám, že se vám říkou líbilo, pokud se nemůžete zanechat like. A chtěla bych, abyste mi napsala do komentářů, jestli chcete vidět moji sbírku LPS, jakože jak skladuju a tak dále, protože jsem ty videa smazala. Ale napište mi do komentářů, jestli to chcete vidět a já potom usoudím, jestli to natočím nebo ne. No, takže to už je teda konec, takže ahojky, mějte se hezky a čauky. Čau. Jo, neumím mluvit, ale to je jedno. Plus jsem ještě byl tento zajíček a tady to jsem dostala moje kamarádky k nějakým narozeninám, nevím.